Dámy a pánové, tak jsme se konečně dočkali. Po letech čekání je Minecraft oficiálně plná verze. Už žádná beta. Už žádná. A co to znamená pro vás? No. Já, Lord Skeleton, tímto slavnostně slibuji, že vás provedu tímto kostičkovaným světem. Že vám ukážu všechno. Přes vesnice, ovce, vaření, dungeony. A dovedu vás až na samotný konec světa. Takže sledujte můj kanál Lord Skeleton 17 pro budoucí videa o Minecraftu. A pokud ne, tak já si vás najdu.